informace o činnosti výborů. Tak, to si asi se nepletuje na předsedech výborů. Má některý předseda výboru, já se rozlížím, kterého tady uvidím. Jo. Támhle jsou dva, támhle jeden, hlásí se paní kolegyně Šorfová, tak ji poprosím, jestli chce nějakou informaci z výboru pro územní rozvoj. Šorfová, předsedkyně výboru pro územní rozvoj a životní prostředí. My jsme se od minulého zastupitelstva sešli jednou, projednali jsme Blue Building Kaplanova architektonickou studii a potom jsme si v různém řekli nějaké informace, které se mezi tím na městské části udály. To znamená, že jsme jednali jenom jednou a jednání je zapsáno, zápis je vyvěšen a celé jednání bylo přenášeno a následně umístěno na webové stránky. Já děkuji paní předsedkyni výboru územního rozvoje. Zeptám se, jestli vidím pana předsedu Horáka. Martine, máš slovo. Finanční výbor se sešel pouze jednou, a to včera, a zápis bude vyvěšen na webu, takže tam si všichni mohou přečíst. Děkuji. Já též děkuji. Vidím technickou paní kolegyně Šorfové. Já se moc omlouvám, ale my jsme ještě na tom výboru projednali jednu věc. A sice minule tady zaznělo z úst pana kolegy Farmačky, že na našem výboru byl vykázán jakýsi občan z jednání. Takže my jsme na výboru tady to řešili, já jsem tam přednesla toto vyjádření a všichni členové výboru i paní tajemnice konstatovali, že se nikdy nic takového nestalo. Čili jenom chci říct, určitě to nebyl od pana Farmačky nějaký záměr nebo nějaký jakoby schválně řečený nepřesný údaj, ale chtěla bych, aby to tady zaznělo, že se to nestalo, nikdo nebyl nikdy z toho výboru vykázán, ani nikdo, kdo se chtěl připojit, tak mu to, vždycky mu to bylo umožněno, takže to jenom bych chtěla, aby tady zaznělo. Je to i v zápise z toho našeho výboru. Já velmi děkuji. Technickou má pan kolega Farmačka. Ano. Farmačko Martin HPP nás na paní Šorfovou. Například občana Farmačku jste vyhodili třikrát minimálně. Děkuji. A je to nahraný ke všem. Paní předsedkyně Šorfová chce reagovat, prosím, máte slovo. To není pravda, my jsme ho nevyhodili, já jsem pouze ukončila výbor ve chvíli, kdy tam byly nepříjemné věci ohledně nahrávání, ale nikoho jsme nikdy nevykázali. Dobře, já děkuji. Ježíš, pánové, vyničíte. Pan kolega Vašíček, ale fakt technickou, no, prosím, ne pana, diskuzi na tohle téma. Fakticky někdy vystupování pana Farmačky je psycho. Má nezlob se na mě, Roberte, ale prosím, dodržujte to. Aspoň v tuhle pokročilou ročinu, to je diskuze, to není prostě technická ani faktická. To samý poprosím pana kolegu, ať bere trošku ohled na pozdní hodinu. Máte slovo. Tak já to teda stahuju, děkuji. Já oceňuji vaši velkorysost. Tak, ještě poslední předseda výboru, pan kolega Souček, prosím, o vaši zprávu. My jsme měli od minulého zastupitelstva vlastně jenom jeden výbor, kde se nám podařilo vlastně dotáhnout do konce jednání výboru někdy z června, kdy bylo to podsedně nějak tak jako poprvé zvláštně ukončeno. Takže tento vlastně, toto jednání výboru jsme vlastně teďka dojeli do konce. Řešili jsme tam bod, který byl, jsme řešili bod na téma prodej Sandry a bylo přijatý usnesení. Já si ho teda dovolím přečíst. Dle názoru kontrolního výboru cena nákupu multifunkčního objektu Sandra v roce 2013 se výši 336 milionů korespondovala s tržní cenou nemovitosti, neboli cenou obecnou nemovitosti. Tvrzení některých zastupitelů městské části o tržní hodnotě 150 milionů objektu Sandra v roce 2013 je naprosto mylné. Tak jako to je docela zásadní usnesení, které tady zaznívalo na kameru, nějaké fabule, takže toto. Pak jsem tady řešil ještě pak od paní tajemnice, kde nás teda nějakým způsobem provedla a nějak jsme to zprovodili ze světa. Má to řešit podněty rada, dál budeme se však možná zabývat tím, když to ta rada řešit nebude. To asi všechno. Děkuji. Já vám též děkuji. Tím jsme vyčerpali informaci o činnosti výborů.
Máme pak tam další dva body, ale to jsou jenom informace bez projednání, tedy přehled rozpočtových opatření a stav položky rozpočtová rezerva neúčelová v oddíle 64. To je 14. a 15. je informativní zpráva o rozpočtových opatřeních, úpravách projedených v období od 24.8.2021 do 11.10.2021. Informace byla v materiálech. Čím jsme, jestli se nemýlím, vyčerpali program 23. zastupitelstva městské části a jsme v samém závěru.